Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. V letošním roce čeká Klatovy řada rekonstrukcí. Ty se budou týkat i bazénu či sídliště pod Hůrkou. Tam by měla vzniknout křižovatka s kruhovým objezdem. Na konci ledna se uskutečnilo první zasedání zastupitelstva města Klatov roku 2020. Při něm došlo i k převodu projektů z uplynulého roku. Znamená to, že jsme vlastně z rozpočtu vymezili prostředky na projekty, které jsme začali v roce 2019 a chceme v nich v roce 2020 pokračovat. A zároveň jsme z rozpočtu vymezili prostředky na pokrytí zůstatků našich fondů. To celkem vzalo v uvozovkách 110 milionů korun. A dále zastupitelé rozhodli o investicích pro rok 2020. Mně nyní dovolte zmínit ty důležité. Největší výdajové položky budou v roce 2020 věnovány sídlišti pod Hůrkou. Kdybychom rádi dokončili Podhůreckou ulici, kterou jsme započali v roce 2019, bude vybudována i nová okružní křižovatka na ulici Podhůrecká a Cibulkova, retenční nádrž na dešťovou vodu, vzniknou nová parkovací místa, přechody budou nasvíceny. Nicméně v sídlišti pod Hůrkou bude realizována výdajem 11,5 milionu korun i takzvaná druhá etapa regenerace, a to v okolí Prusíkovy ulice a v ulici Krátké směrem k ulici Podhůrecké. Druhou velkou investiční akcí bude snížení energetické náročnosti budovy na adrese Masarykova 391 až 393. Pod tímto technickým názvem se fakticky skrývá zateplení budovy aeroplánu. Rekonstrukcí projde i klatovský plavecký bazén. Tady bych rád připomněl, že pokračujeme v pracech, které jsme zahájili již v roce minulém, ale že svým způsobem plníme úkol, který nám dalo zastupitelstvo před více než 6 lety, kdy jsme realizovali dostavbu nebo přístavbu wellness části a kdy páni zastupitelé tehdy připomínali, že věnovat se budeme muset i starší části bazénu, protože už přece jenom má cosi za sebou. Oprav a rekonstrukce se dočká i kulturní dům. Tam bychom rádi zateplili kulturní dům a předpokládáme, že dojde k výměně oken, úpravě střechy. Ten projekt je připraven tak, aby byl dvouletý. Projektů v Klatovech se připravuje více. Na některé další se podíváme v příštím týdnu. Můžete se tak dozvědět třeba, kde se plánuje rozhledna, či jak se promění okolí Klatovského náměstí. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Film Pro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz